Čus lidi, čus diváci, vítám vás u dnešního videa. To unboxing z manga shopu opět, ale tentokrát to nebude jenom knížka, tentokrát tam bude i spoustu další všeho chuti. Tak, jdem to otevřít, tady mám nož, takže to zase nebudu otvírat myšlí. A budem si to otevřít, no tady použiju nož, tady použiju taky nož, tady ne, tadyhle použiju nož. Už na to nepoškodím, jakož bych byl nasranej. To zničí, nebo zlomím nůž, dobrý, mám to. O, mě se to podařilo otevřít, o, ty píča, už to vidím, pe, jsem úplně natěšený na to vidět. Co je toto, to je faktura, červená, to bylo pryč. O, jaký to hustý, ne, lidi, vidíte to? To je strašně hustý, se mám na zeď. Já mega hustý, hej, pane. Dobrý, ne? Vidíte Miku! Miku. Nemá náhodou modrý vlasy. Ne, má takový zelený. Miku! Vidíte Miku? No tady vidět, doufám, že jo. Já mám tady to, tady to, a tady to upřímně ani nevím, co je. Jakoby, z kterého je to anime. Pak musím nějak zjistit a třeba to pozerat. No, a co tady máme dále? Už to vidím, už to vidím. K té knížce, kterou jsem si objednal, jsem si koupil ještě záložku. Kterou mi zabalili přímo v té knižce, takže hustý. V takovém narkosáčku to je zabalený, vidíte? V narkosáčku pěkné. A stálo mě to 387, což je very good. Takže kupujte taky na manga shopu a mějte se nejlíp a čus. So low.